chủ đó chị. Že to nebylo takhle kudu, ale že ne, to nemůžeš takhle, to se musíš říct, ne? No vlastně, to nemůže kudu, ale ne, to není na kuželkách, ne? Do startu další vlny. Pojďte! 3, 2, 1, pojď, pojď, pojď! Vlastně Fanatics a Predator jsou teďka dva rozdílné závody. S tím, že teda Fanatics by Predator je organizovaný Predatorem, ale do budoucna se úplně oddělí. Je to vlastně, bych řekl, jako dcera té společnosti Predator. V podstatě to není úplně čistý OCR-ko, není to ani čistě běžecký závod, je to takovej mutant na tomhle poli, protože například dnešní Fanatics Up and Down, což je jedna z prvních verzí, tak obsahovala výběh a seběh sjezdovky, kterou vidíte za mnou. Je to černá sjezdovka tady ve svaťáku, ve Špindlu. A následovalo vlastně kombo pěti překážek, respektive překážek versus disciplín. Byla to tady taková kombinace, řekněme, fitness, strongman, crossfit, OCR dohromady, byly tady silové disciplíny a bylo to malinko jiný. A to je právě ten směr, kterým Fanatics bude, protože v jeho dalších verzích, například Fanatics Power, to bude čistě vlastně silová disciplína, respektive silový závod, který ale naopak není jako určený úplně pro ty strongmany, který běžně znáte nebo vídáte, ale zase pro takový ty jakoby lidi, kteří rádi běhají, i cvičí a relativně jim to jde, mají nějakou sílu, tak to je přesně závod pro ně, protože to budou disciplíny typu právě, jak jsme měli jouky, nějaký atletický sáně, loglifty, deadlifty, budou tam nějaký crossfitový budka a po každém vlastně tom jednom stanovišti tak se běží 400 až 500 metrů ovál. Bude to třeba řekněme jakoby v hale anebo někde v centru města, řekněme náměstí. Si vlastně musíte oběhnout kolečko, první disciplína. Myslím si, uděláte 8x deadlift, nějaká váha. Běží se druhý kolo, druhá disciplína a stejně tak až do 8. Cirka nabíhá ten závodník 4-5 km, což jako pro strongmana není. Na druhou stranu pro člověka, co jakoby má rád cvičení a zase nemusí úplně ten běh, jakože by denodenně běhal 20 km, tak je to úplně optimální. Tak to je Fanatics Power, pak je Fanatics Trail, což bude vlastně trailová verze, horská verze, bavíme se o trailech kolem 40 km. Což pro zase fanoušky běhání naopak bude super. A zase to bude jako tím režimem, že ve finiši čeká nějaký kompo překážek. No, takže bude moc čistě běžet, čistě se soustředit na trail. Ten trail bude ale zase jakoby trošku jiný. Bude to opravdu jako asi trail, který normálně trailový závody nepoužívají a neběhají tím. Ať jsou to bahna, streže, srázy a tak dále, kameniště těžký. Prostě aby to měl ten, aby ten Fanatics měl svůj náboj. Na konci zase překážky a úplně poslední verze bude Fanatics Original, což je vlastně taková úplně nejjednodušší verze, to bude, řekněme, úplně blbý slovo mainstreamová, bude se to víc blížit třeba Predator Runu, ale bude to zase mít jakoby svůj náboj, nebude to čistý OCR-ko. Bavíme se víc o tom, že jsou tam překážky, disciplíny a úkoly, jo? Takže těch věcí je tam jakoby dost a rozvíjí to vlastně to, co dneska je už zažitý a známý, tak se jako posouváme o kousíček dál. Fanatics svým názvem vlastně evokuje to, že se jedná o závod pro jako čistě sportovní magory, ale nemusí to tak být, protože i tady dneska jsme viděli, že up and down šlo o to jakoby hlavně přemoc sám sebe, je to souboj s vlastní psychikou a fyzičkou, takže je to určený pro všechny a to, co je důležitý, tak třeba dneska na tom up and downu, tak byly kvalifikace, to byly ty startovní vlny a nemáme to rozdělené elita, open, hobby nebo a tak dále. Je to prostě všechno stejný a 10 nejlepších chlapů a 10 nejlepších ženských se kvalifikuje do finále a tam počítáme s tím, že to je elita.
tak když se tam kvalifikujou, tak teprve v tom finále to začíná být ono. Takže určený pro širokou veřejnost a to finále, tak tam prostě jsou ty největší magoři magorů, který mimo jiné mají všechny povinné překážky, jo, ve finiši. To znamená, že jestli tady někdo dneska využíval nějaký tresty a tak dále, handicapy, tak v tom finále už to není možný a chceme z toho prostě vygenerovat to nejlepší zrno. Tenhle ten rok je samozřejmě hodně specifický, to díky tomu, samozřejmě, co všichni ví, korona přinesla a odnesla spousta věcí a nápadů, ale zase něco nového přinesla. To znamená, že Fanatics, zrovna tenhle up and down, my jsme plánovali Mountain Series, to znamená zdolání. Teďka máme nějaký nápad, 3 až 5 vrcholů českých, bavíme se o těch jakoby nejprudších sjezdovkách, aby to mělo furt ten náboj toho up and down a model úplně stejný. Takže Mountain Series up and down a co určitě chceme je ten Power. To je ta verze, která bych řekl, bude jakoby asi divácky vůbec nejzajímavější, protože budou tam vidět takový ty komplexní atleti, co prostě zvládnou všechno a i nějak dobře vypadají. Nebudou to jako běžecký chrti, naopak to nebudou zase velký koule, který zvedají jenom prostě nesmysly, ale bude to prostě takový ten atlet, který prostě umí všechno, je dynamický, je silný a to bych řekl, že jako bude hodně zajímavý. Jak pro diváka, tak samozřejmě pro to, aby se na to začal dneska někdo připravovat. Není to, asi to nebude úplně bez přípravy, protože třeba řekněme loglift, deadlift, to jsou taky specifické disciplíny, které se můžou trénovat roky a proto člověk nedělá dobře. Jo? A není to o tom, že ručku po tyčích nebo vylezu po laně. To je jako, o tom to není. Není to, jsou to už jakoby věci, které jsou trochu nadstavba, na který se člověk musí připravovat. Je to fakt o nějakém perném tréninku a konkrétně třeba my, co máme v Plzni Predator Gym, tak to vidíme a tyhle ty disciplíny a vůbec ten equipment sportovní tam jako nabízíme z toho důvodu, že víme, že jednak už víme, že tohle budeme dělat a jednak, že prostě chceme toho člověka, aby tam měl možnost ručkovat, aby tam měl možnost silovou disciplínu, aby tam měl možnost prostě cokoliv, zaměřit se jako na jakýkoliv trénink a být komplexní. A potom je vlastně celý Fanatics. Je to, není to o člověku, co je brutálně rychlej, není to o člověku, co je nejsilnější na světě, není to o člověku, co je to prostě o tom průřezu, o tom nejlepší z nejlepších, prostě, který umí všechno. A chtěl bych vás pozvat teda mimo jiné pro Fanatics na Predátora, a to na Master Weekend na Plešivci v Krušných horách. Je to úplně poprvé tato lokalita. To místo si myslím zaslouží vaši pozornost, protože tam najdeme úplně všechno, od superkopců, od hezkých trailů přes vodu. Je to zajímavá lokalita, hodně lidí ještě možná nezná, protože se stabilně vždycky zaseknou někde na Klínovci a na Plešivec už nedojedou, ale myslím, že to bude fajn, bylo by dobré vyzkoušet něco nového. Je to 14. a 15. srpna a bude se tam konat vlastně všechno, co my děláme. Takže drill, brutal, masakr, dětský závody, all in one. Pojď, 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 p
Nejdu, to není důležité, to už budu mazat.